Strana 17, cvičení 3. Přečteme si zadání. Podle vzoru sestavte rovnice a vypočítejte neznámou. Proveďte zkoušky správnosti dosazením výsledku do původní rovnice. U toho vzoru si prohlížím znázornění. Vidím nějaký neznámý celek, označený jako x, který je rozdělen na dvě části, které jsou známé 263 a 480. Rovnice x jakožto neznámá neznámý celek minus. Část, kterou známe, 480, rovná se druhá známá část 263. Jak zjistím neznámou x? No prostě ty známé celky dám dohromady. 263 plus 480 x se rovná 4, 743. Zkouška správnosti. Dosazuji do původní rovnice. Takže vypočítal jsem x. Tak za x dosadím 743 a teď už opisuji minus 480 rovná se 263. Zkontroluji výsledek. 743 minus 400, to je 343 minus 80, minus 40, minus 40, 263. Takže tady jsme počítali dobře. No a jdeme se podívat tady na další rovnici. Opět. Neznámý celek, tentokrát nazvaný y minus odečtu 490 a zůstane mi 300. Jak vypočítám ten neznámý celek? No, když to dám dohromady. 300, y se rovná 300 plus 490, y se rovná 790. Zkouška správnosti dosazují do původní rovnice 790 minus 490 rovná se 300. Výpočtem zkontroluji 790 minus 400, 390 minus 90 opravdu rovná se 300. Rovná se 300 a není potřeba ani kontrola, ale pro jistotu vidíte, že jsme počítali dobře. No a tady je už schovaná jedna rovnice pro vás. Tak tu si zkuste sami, na chvíli si přerušte video a vypočítejte. Já, podíváme se na řešení. Takže sestavili jste rovnici z jako neznámý celek minus 65 a zbyla nám ta známá druhá část 275. z rovná se 275 plus 65, z rovná se 340, dosadili jsme do zkoušky 340 minus 65 rovná se 275, opravdu jste vypočítali, takže 340 minus 60 rovná se 280 minus 5, 275. Výborně. Tak, to byl další typ rovnice, no a jestli se chcete ještě zlepšit, tak si puste další video, kde budeme procvičovat tento typ rovnice.